Je mi taková hanba, že jsem byla závislá na lidech. Teď už ale nejsem. Já jim nerozumím. Oni nerozumí mě. Například na podniku mě zcela neprávem obvinila skupina inkasistek. Jenže to je běžný případ. Takové se stávají pořád. K lidem už necítím skoro nic. Máte lidi vůbec ráda? Mě už realita nezajímá. Já se teď na svět dívám jinak. Jak? Jako na neživou hmotu. Neživá hmota, to je přece něco strašně abstraktního. Co si pod tím mám vůbec představit? Abstraktního v tom smyslu, že se mě nedotýká. Svět nemá žádnou hodnotu. Mluvíte za sebe nebo za všechny? Za všechny mluvit nemůžu. Za koho tedy mluvíte? Za Hepnerovou. Říkala jste, že svět nemá žádnou hodnotu. Máte ráda sama sebe? Izolovat se úplně od společnosti je nebezpečné. Hlavně pro vás. Pro mě to už není nebezpečné. Pro koho to je nebezpečné? Od minule jsem dost přemýšlela. Asi jsem lesbička a chtěla bych najít partnerku. Není možný, abyste mi ji pomohli najít? To bohužel v rámci zdravotnictví není možné. Už k vám chodím měsíc. Kdy půjdu do toho Lobče? Musíte být trpělivá. Na hospitalizaci se čeká i několik měsíců, to je běžná praxe. Takže mi pomoct nemůžete. Snažím se o to celou dobu. Terapie není krátkodobá záležitost.